Takže čau všichni, já jsem Zarča, vítám vás dnešní videa, dnešní video bude zase z Minecraftu, jsem si zase s tím Exotem. Čus. A dneska to bude 63. Druhý. No, neví. A lidi už se včera vám nebo dneska natáčeli Jasona, a chcete něco říct? Nemáme ten skin, prostě nevidíme se v tom skinu, takže už jsme máme postavenou mapu všechno, takže dneska by vám měl Jason vyjít, ale my to musíme natočit prostě až... Znelo prostě. Takže tak všechno musíme, všechny plány musíme překopat a doufám, že se vám ten Jason bude líbit. My už jsem na to tak, ona jsem se, že ta dvojka možná bude lepší. A tady co, kam se zase zdrhla? Jdu si pro krumpáč. Tady nějaký mám. No a už debílek zdrhnu. Tak se tam potom nalákáš, že jsem tam ty mesničany dával dneska. Nebo dej si je na loďku jako já, můžeš jet. Svině. Hej, budeš. Lidi, dneska jsem dělal vánoční věnec, protože jsme vám říkali, máme hlínu. Já nevím. Říkali jsme vám, že prostě, nemáme, že prostě jsou ty babou, ty Vánoce za chvíli. Takže tady zadělej, ne, a ty dementi tady neprojdou. Jo. No a že proto uděláme někde vánoční věnec. Já bych ten vánoční věnec, já bych chtěla malej. A tady se pojď ke mně? Sem? Ne, už jsem to tady teď zadělala, takže... tam bych už chodila. Ale musíme to zadělat. Já už nemůžu, já jsem tady zadělala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je takový malej. Bum, doufám, tady jsem si byl hezkej. Ty děláš jako, že co? Ten věnec. 1, 2, 3, 4, 5. Lidi, já se radši nevyjadruju. 8, 9, 10. Vem tady mít vánoční věneček hezky. A to tady máme hezky vánoční. A ne zase jak u dobytka. Dva, tři, čtyři, pět, sedm, osm, devět, deset, takže tady deset. Tady udělám 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a další. Hop, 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 lidi. Tady se tak nám taky něco pověsne. Já tady to oddělávám, protože to je hrozný. Tak mu protože ještě páme jenom stavět. Umím. Kurva, mě zničil. Tak lidi, takhle vypadá náš vánoční věnec. Jo, zatím. Mám ho i vyplňovat. Asi jo, co? Mně se to nelíbí, takže já tím se neříkám. Ale potom ho ozdobíme různým, budeš do toho tady zadávat diamantový bloky a takhle. Konec. Tak a jako ozdobičky, ne? A můžeš mít vlnu, ne? Víš, tak já nevím. No. Tady je dneska nějaká bez nálady, lidi, nevím. Je na mě nasraná, že jsem jí vypornul z hradu, protože už říkám, žádný Terezo, jdeme natáčet. Tady nebudeš jít do hradu, hele. Teď tam Terezo, řekni nám o těch želvách. Pustila jsem želvy. Pustila želvy v hradu. A chcete něco lidi říct? Hlavně, že si nevšimla si jich třeba několik dílů. No, ty tady zatarasila ještě výborně. Jo, aby ten vesničan neutek, ne? Přemýšlej. Zadělej to. Já to zadělám, kurva, nějaký necháš vylíst, ne? A ty ozdobíme potom nějaký jako proudy i tady. Uděláme i vánoční světýlka. Takže lidi, jsme zpátky a my jsme to jenom zase přerušili na chvíli, protože jsme tam začali, protože jsme se sesterkou dohodli vůbec, co teď budeme dělat, protože jsme ani sami moc nevěděli a dohodli jsme se na tom věnci. A takže tak, hele, teď tady hodím pár staků na Wimwip a Wimwip na a podívej se. Jako takhle bych to nějak tak a jako... Nezaplňuji ho. Ale no teď jo, tady bude prostě taková ta díra, víš, jako myslím. Tohle odbouraj. Jo, proč? Ať to je jenom jakoby dva... Ne, to je dobrý.
Tak to ale tady asi... Třikrát udělat, co? A tak pojď tak, takhle bloky. Tady to zadělej. Takhle, aby to bylo hezky. Jo. Ale... Musím to vypočít. Tohle. 1, 2, 3, 4. Teď jsou jenom 3. Tak asi takhle. Tak to možná bude takhle, bych to udělal. To bys musela i tady to vytělejit. Takhle jo. Tady. Tady zapas. A teď to pojebal. Ne, dobrý. Takhle lidi, takže my teď tady budeme jako mít... A takové... ještě tady, ještě tam, tady to je... Co? Když to udělat souměrně, úplně stejně jako na druhý straně. No tak já to nevím, tak to udělej, ne? Když to nechá, já to nevím, že... To udělej. Já jdu tam dodělat ten stav. Ty vole, ale teraz musíme se věnovat stejným věcem. Počkej, takže tady uděláme tohle, já to teraz nechápu. Takže tady máme tohle, 1, 2. Terezo, kurva, pojď sem. Nemůžu teď. To udělám prostě podle sebe, no. Tak. Teď si Terezo šeptá, že to má stůmět, ale Terezo, pojď mi pomáhat, že to dí úplně hovně. Jo, a jako proč, že já tady jim ukazuju, jak já tady dělám druhý ale, stánek. No, teď takhle domluvili jsme se, že by měl ten věnec, takže lidi nevím, no. No, tak to nějak doděláme. No, ty vole. To je hruza. Ne, to je blbý. Ne, tady to nebude. Ten věnec. Ne, to ne, to já myslím tady to. Já to něco vykoumám. 1, 2, 3, stýzí. 1, 2, 3, 4. Kurník. 1, 2, 3, 4. Tady se k nám něco povíde, ať to není takové prázdné. 1, 2, 3. Takže tady. Jo. Tak, takže my to tady zaděláme, že? No. Tak. Tady to zaděláme jinou. Teď jdem počítat. Štěpán se nic počítá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já to tady lidi nějak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já to takhle a udělám to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Správně. Ale to by nám taky mělo vycházet. Takže máme to tak takhle. Tady bych ji udělal. Takhle ve prostřed. Tak Terezo, ale musíme se věnovat tomu stejnému. Takže pojď sem. Ne, to tady potřebuji teď dodělat. Nemůžu tady nechat rozdělaný krámek, ne? Ne, to můžeme dělat za kamerou. To nebude vadit, ne? Ne, já to chci prostě teď dodělat. Tyba, teď, jo. No tak se pojď aspoň pojď na ten věnec. Jo, vidím. Pojď aspoň, chvěj, pojď si nutí. Tak my to vidíme. No a myslíš, že to je takhle dobrý, jo? Jo, a vyplníme jo. To a potom ještě z toho dneska uděláme bloky. Nevyplňuj to. No, tak já to musím takhle, nebudu to v tom vyplňovat samozřejmě, ale... Kupě takhle tady dám blok. Když půjdeš sem, tak mi to s tím můžeš pomoct, protože mi už došly bloky. Vidíte? Tak teď tam musíme kvůli tomu vemen jít, protože je úplně neschopný. A nemám... No tak mi pojď pomoct. Já nemám vlastně toto. Teď to se budeme muset vyplnit. Tady ta část takhle. Vidíš, ale takhle ve prostřebe taková ta hezká, no. Jakože ty chceš... A tady chceš... takhle to ještě vyplň, a tady takhle to nebude, a tady... Tohle jako takhle vyplňuje, jo? No, jenom tady tu jednu řadu, jo? Ne tady tu dolní, jenom tady tu řadu jednu. Takhle, chápeš? No, tak uhní. Já si jdu ještě pro bloky do skladu. Ne, já jsem si vlastně dával do tam z toho baráku, tak já jsem tady lidi hned. Ten věnec dneska musíme mít dostavěný, dáme mu tam, my se vlastně budeme takový vánoční dekorace, protože budeme vozovat tady ze stromek. Co těšíš, viď? Mhm. No, tady je to úplně happy, jak dva grippy. Tak. Protože já jsem si tady stokovával, jak jsme dělali tu zahradu. Z těch stromů, teda zahradu, víte, jak jsme měli ten bývalý barák, tak jak jsme měli ten plot z toho. Tak z toho tady mám někde skovaný. Ty bloky, takže se tady podíváme. O tom já vůbec nic nevím, ale já takhle tady mám dodělaný ten. No tak když jsme asi dělali ty kotínky, tak myslím. Já to tady mám hotový, no, dodělaný. Takže nějak tak. Takže to vypadá nějak takhle.
Tady to vypadá, jak kdyby tady někdo mohl sedět, tady by byly nějaký zápasy. Úplně to vidím, nebo táborák. Prostě tady táborák a tady by prostě seděli lidi ve věnci. No. Úplně si to určitě taky umíte představit. No, já jsem tady portnu. Štěpán na terku. Je, čus. Jseš u toho debilního věnce. Jo, aha. Zduš, koní pásnica. Počkej, takže je to dobrý, jo? Či tady si vynechala? Ne, nevynechala. Nevynechala, je tady jenom jeden pruh. Je to úplně to stejný, jo? Jo. No, to teda nepřijde, že úplně. A já se musím najít. Aspoň tím jedním jabkem, co u sebe mám. Mňam, mňam, mňam. Tady to je špatně, že já se právě koukám. No, ale to je tvoje chyba, to není moje chyba. To je nějaký divný tajné. Už je takhle. No jasně, ty játro. A vyřešen problém, že jo? To střevo tady vůbec. No teď by jsem... Hele, teď chceš další řadu ještě nahoru, jo? Ne, to už bude hnusný. Nebo já nevím, jak to myslíš. Jako ještě takhle jedno. Jo. No tak jo. Tak to vyplň i dole pod tím. Jako tady na to, jo, to dát. Co? Jako tady takhle, jo. Takhle to bude dělat. No, takhle to vyplň. Pak a tady už, tady jako, jo, tady takhle nějak to vyplň. Já to nechápu teď. No prostě to vyplň, jak jsem ti, podle té čáry prostě. Udělej to ty, protože já nevím jak. Ty vole, no prostě, jednoduše. Pojedu takhle podél čáry, jo. No, ale... Mě se jí pomrdala, podívej se. Tak když asi nevím, jak to mám dělat, tak asi... No tak tady musíš prostě tak potajit z té čáře. Že jo. Takovýhle ty debilní. No a prostě po týhle, no. Ty to vykopeš, ten blok. Takhle tady pál divně. Jo, ty to chceš takhle i tady. No. A to potom nějak doupravím po tobě, jo, protože... Já nechci, aby ten věnec musí to jako trochu k světu. Mám ještě 400 taky toho listí tmavýho dobu a už nemám nic. Všechno jsem vzal vyskovat, jsem to měla toho? Jo, dobrý. Tak, tady jde nějaký divný. Jo, To je nám. Jej, baba! To je jebilo, aspoň jen tak se na mě portní. A hlavně nedrž ruku na mikrofon. No. Takže tak, a teď bychom mohli dát jako dvě řady dolů, takhle. A hotový věnec, jakože by byl. Chápeš? Chápeš mě? Jo, to jsem to mohla nechat. To se takhle nějak vyplníme. A ještě možná, kdyby se nehodila, bys tam ještě ta jedna řada. Já vyšplhám nahoru a podívám se. Ale možná i ta jedna řada ještě navíc, ne? No lidi, já nevím, jestli to je určitě divný. Napište vy do komentářů, co si o tom myslíte. Ty vole, to je hnus. Ne, jako je to věnec. No, jak já si teď vylezu. Hele, vevnitř taky musíme vyplnit, ne? Ne? Ne, vevnitř bez sníh. Viděl jsi někdy věnec na dveřích, že by byl vevnitř vyplněný? Ale on je na zemi. No, ale když je ve dveřích, tak viděl jsi ho někdy vyplněný. Tak takhle ještě uděláme takovouhle řadu. Chápeš mě? Teď můžeš udělat kluziště a bruslit tady. Kurva. Vidí, takhle vypadá náš věnec. Vánoční, jo? Takhle nějak. Dej den, ať to vidí lidi. Přidáme čas. Čas, den. A ještě, no, tak lidi, takhle vypadá náš věnec, který budeme mít na Vánoce, jo? Prosím vás. Hele, ale už tady pořád tomu něco chybí. Vidíš, že tady to je takový trochu jiný. Že tady je toto, takhle to je na té jedné straně. Tady tak to musí být. No, takhle, to už to má ten pravý. No, tak lidi, řekněte, napište, kolik bodů si myslíte, napište do komentářů. No, ale víš, že když budeš tam dávat ty ozdobečky, tak tu travu musíš vyto, jakože zničit a dát tam ten blok. Protože nemůžeš to dávat na to takhle. Když to vykopeš tu jeden ten bloček takhle a dáš mu to ten tutu. No, to dítě jsem takhle taky chtěl. Ale no. Aby jsme tak viděli, tak já dojdu pro... Dejš se mnou pro bloky? Kam? Do fakoviny.
No, co bude zase nět. Tak mám lidi, ukážem fakovinu. Ale máš? Lidi napište, no ty, tak asi vlnu. Musíš vzít diamanty. Ne, bude hnusný, vlna. Ne, já jsem viděl, jo, tak vlnu vezmem. Protože vlnu můžeš mít ale, více barevnou. Tak jo, Pedro tam měl na tom třeba i diamantový bloky. No, to si a fakt... vypadalo to výborně, jako fakt jako... No jenom, že všechno, Pedro má tohle, Pedro má tohle, my hele, to musíme mít taky. V 60. díle, vole, měl nějaký sklad, neměl vůbec to, co máme my. Sice možná lepší vybavení, seká se to. Tak se obrať a běž do toho svýho stánečku. No, tvoje lidi aspoň tak stají seká, že prostě k té fakovině nemůžeme mít. Chápete to? My musíme mít, Pedro má tohle, takže my tam musíme mít taky, víš. Jinak to mít nemůžeme, protože Štěpán by se posral. Neposral ale. No posral, když se z něho celý mimo. No nejsem, já no, na něho ne... seš. Hele, možná ho někdy přeženem s těma epizodama. Ty vole, tady se taky docela seká. Hele, já vezmu emeraldník sám. Vlnu. Jo, já tak, když mi nám ani železo, my jsme kokodě. Vezmu nám náš šest taky. U sebe, když... A teď nemám ten. Ty debile. No to je idiot. No tak to je jedno, to neřeš. Vítě v nemocnici, ne. Přemýšlej. Tak já tady lidi budu čekat, než to já to přijde. Ale zatím tak zatím by... jeden stánek. Ne, zatím se můžu dojít domů pro jídlo, protože už mám jen 3 hangry. Jo, tak já mám 300 taky diamantů. Chápete to lidi, u lišek jsou prasata. A kde byla mrdo ovca, jsou lišky a creeper. Prosím, pěkně. Chápete no, uděláme to, jestli takhle, jestli teda, když ta vlna vypadá divně. No, vypadá, protože vlna bude hezčí. Vlna právě vypadá, tak já vezmu. Vlna bude tak, ale my vlnu nemáme. No, tak musíš sehnat, ale v tom druhém, v tom malinkým. V čem? V tom malinkým, tam by měla být vlna, ta červená, jak tady dělal. Jo, tak já tady ještě vlnu. Si beru, kurva. Nebo ale... musíš jít na vlnu. No, hlavně, že máme redstone, že jo. Tady nějaký tu šarádu? Není. A lapis ještě vezmu. S tím udělat tady lidi. Ale Pedro to měl lidi z lapis, takže já si předpokládám, že to uděláme to samý. Já pěním lidi. No, what? No. Tio. My ten věnec dneska budeme úplně perfektus. Úplně mňamk. Už. No. To, jo, vlna je tady. Jo, my máme talík. Já si teda nemyslím, že to bude hezký a my nemáme úplně hezký barvy na tom. Protože nemáš zelenou, nemáš žlutou, nemáš modrou. Takže jako si dojdi pro barvy. Bo. Ale počkej, teleportovat Štěpán na Tereznicu. Zdůř drca. Dělej. Tak Terezo, dělej ne, teď natáčíš pod stropu. Pardon. No tak kde máš tu vlnu? Čekuji, kde, já tady mám, já mám to zase tady. Já ji mám u sebe, já ti ji nahodím. Ale já si myslím, že to nebude hezky, že tam budu... Ale kdyby jsi měl třeba zelenou, modrou a takhle, žlutou. Tak tady máš chytej. Ale ty nemáš barvy od ty exoté. Na. Máš i bílou? Máš dobrý. Ale podívej se. Když tady dělám ten emer... Když tady dělám diamantový bloky, serovím na to, stejně k čemu nám bude. Jo, tady máme vlastně ten debil... Teď kdyby si řekl ještě, že k čemu ti budou ty diamanty. No, tak kde je ten krafťák, kde tady byl? Jo, já jsem ho vykopal, mě se tam nelíbil. A kde je? U sebe ho mám. Tak ho tam někam polož, co něho potom vykopem. No, hlavně dneska je taky pěkně vohovně. Nic neumíme, ani věnec blbej neumíme udělat. No. Já se omlouvám, já jak to tady mám, tak nemůžu, tak se to blbě dělá a jo. Uděláme bloky z toho, lapizový. Tak. Mám barvivo, takže můžu obarvit ty emeraldový. Vlny. Uděláme ještě. Teď jak se udělá žlutá vlna, že spojím žlutou a bílou, žlutý barvivo s tou vlnou, ne? A s bílou. No, ale ona mi tam skáče šedivá. To je jedno, to nemusíš mít, ne? Že lidi, takhle mám 4 ty. No, a náš vnitř je tím perfektu. Ale chápete to, lidi? Já mám jenom 4... Kde jsou ty vlny? Kurník šupa. Mám jen 4 žlutý vlny. Nemám zelenou, nemám modro. Ty vole, už to tady vidím. No, teď tam můžeme dát vlnu. Lidi,
Podívejte, bomba. Mně připadá, že tady hrajou vánoční písně. Jo, to hrajou vedle, no. Tak my tady s Terezou už se tím Vánocům trochu jako věnujeme, když na tak koukám. Uhní. A zase to nebylo přeplácený, jak my to umíme, jo. No, potom to screenshotnem a dáme vám to jako, jako náhledovku. Tak. Někoho mám šedivou, nechci červenou. Červený setýlka. No. Nechtěla jsem si... To bude hnusný. Ten redstone je hnusný, jistě. Není. Fakt ale hezký. Ne, ten má. Lidi, to je úplně buzeranský strom. No já jsem to tady nechtěla. Neser se tady uděláme nějak a bude poprdeli. Tak dáme tam tu redstone, tak tu redstone tam mít nebudem, jo? To je hnusná. No jenom ten diamantový se mi líbí. Tak tam protože... být ten červený. Víte proč? Protože ten je jednotný, nemá sobě žádný znaky. Já sem ještě hodím ten emerald. Hezká by byla třeba, já nevím, modrá. Hezká, ale... Lazury to mám ještě, počkej, já jsem nevyužil ještě lazury, podívej, mám lazuritníci. Ještě tmavě modrý, tak dám třeba sem. Ať už se neřekne. Tu červenou jsem ty dala... červený musíš dát vedle sebe, to není úplně zaplácený jak dobytek. Žebané světýlka. No. Fuj. Tak nemůžeš dávat vedle sebe, to musíš prostě tady dej normálně list. Třeba sem dej červenou. No to ne, tady dej třeba, nevím, modrou. Já nemám modrou. No asi to sežer. Ale si to dej to nějak inteligentně, jo, ne jak... Máš to tam? Je to tam nějak interiér. 4 bloky. Víš, tak já ti potom... No, to vlastně to vypadá divně. Ne, ale lidi... Tak kdo to vymyslel, takže... Divnej ty. Ne, je to hezký. Myslím se... Vidíš, a teď už... Lidi, vidíte to, jen jsem řekla, že... to... Že... Je to... Že se mu to nelíbí, tak jsem řekla, no ale kdo to vymyslel, ty... A hned už říká, že to je hezký. No, ty dva bloky vedle sebe taky nejsou ty červený úplně nádherný. Kurva. Tak sem bych dal normálně trávu. Co to tady bylo? No, tady už je takový jako hezký mi přijde. Tady ta strana je taková chudá. Tak sem hodím diablok, ten je ale tady, takže ten nemůže tady být. Takže sem dáme... Vidíte lidi, že mám ze sebe dělá souměrnýho pána. To je úplně náhodné. No, tak co sem dáme? Nechtěle jsem musí lastím. Takže takhle to chceš, jo? Jo. Vůbec se mi to nelíbí, takže bych to nejraději odbouchla, ale to je... Mě tě to náde. Víte, to stejně, to potom děláme velik. Sem dej zelenej. Víš, to vypadá divně, že to vedle toho. No a je to doprcaný. Hmm. No jo, tak lidi, asi takhle vypadá náš vánoční věnec, no. Takže lidi, teď vám ukážeme ten náš věnec, vypadá nějak takhle. Jo lidi, takhle, takže to je náš výsledek dnešního dílu. A tam vidíte to hnusný za tím. Vidíš tu Kentus, ten, to náměstí, to musíme fakt se s ním ještě pohrát. No a teď ten věnec jako takhle. Docela se mi i začal líbit, co tady tobě? Trošku. Jo, je hezký, akorát že jo. Já na něm nemůžu nic vytknout tady. Takže to máme hezký. A pro dnešní video to bude všechno, takže lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, bereme se s vámi, učíme a ahoj. Ahoj.